Jsem se rozhodla, že za každého nového odběratele daruju korunu na nějakou dobrou věc. Vláďa teď seče zahradu. My ji máme v plánu zrekonstruovat, jestli se tomu dá tak říkat. Zajímavý kulturní zážitek, zase na rok stačí. Krásný den, já vás moc zdravím u dnešního vlogu a dnešní vlog, pokud to dobře půjde všechno tak, jak má, tak, jak plánuju, tak bude hodně speciální, protože dnešní vlog bude oficiálně první vlogtober, protože mě ještě čekají nějaký akce a celkově to teď bude takový hodně nabitý. Takže jsem se rozhodla, že udělám ten první vlogtober takhle delší. A celkově jsem to i zamýšlela tak, že ty vlogtobery nebudou úplně jakoby typický, protože sice mě teďkon čeká dost nabitý období. Aha, paterka, musím rychle. Sice mě teď čeká dost nabitý období, ale říjen bude ještě nabitější a já jsem se rozhodla si ho ještě trošku stížit a rozhodla jsem se dělat ty vlogtobery, protože potřebuji s touhletou tvorbou tak jako trošku nakopnout a cítím, že ten říjen je tak jako asi ideální varianta pro mě, protože září je zároveň i měsíc, kdy jsem naposledy v práci a do toho ještě začínám dělat jednu druhou práci, takže mám 2 práce a ještě do toho prostě jsem se rozhodla točit takhle tyhle videa. Takže prosím vás, neočekávejte, že tyhle vlogtobery budou každý den. Nebudou, vím to a zamýšlela jsem to tak, protože nejsem blázen, nejsem nesmrtelná a jsem normálně pracující člověk. A tak mě napadá, že do toho ještě budu rozjíždět jeden projekt, takže bych potřebovala, aby den měl tak 50 hodin, abych to všechno stihla a ještě se dobře vyspala. Takže takhle to zamýšlím a rozhodla jsem se to udělat ještě trošku jinak, trošku netradičně, protože jsem se rozhodla, že za každého nového odběratele, kterýho budu mít takhle během těch vlogtoberů, jsem se rozhodla, že daruju korunu na nějakou dobrou věc, třeba na nějaký pejsky nebo na nějaký záchranný stanice nebo tak. Pravděpodobně si to někdy na konci října odhlasujem nebo nějak prostě dáte mi nějaký tipy a nějak se jako rozhodneme společně, jak to uděláme, ale rozhodla jsem se to udělat takhle. Takže je to čistě na vás a je čistě ve vaší režii, kolik peněz daruju takhle na dobrou věc, takže prosím vás, neudělejte mi ostudu, abych tam nedarovala třeba jenom 5 korun, tak to prosím vás ne. Ale taky mě prosím vás nezrujnujte, tak? Takže takový je plán, popravdě nevím, jak to bude, ale snad vás nesklamu. A celkově mám i pár videí předtočených, nebo si je budu předtáčet, takže bych opravdu mohlo během toho října vyjít opravdu snad docela dost. Takže to je asi všechno, co jsem vám tak nějak chtěla říct, takže užijte si vlog. Dejte odběr, pokud máte rádi pejsky a kočičky v útulcích. A já jdu na zahradu. Musela jsem se dojít převlíct do kratěsu, jaký je strašný horko dneska. Já jsem si schválně jela pro stativ. Extra. Ale teď jsem si všimla, že to nemá tu hlavní vrchní část, která drží ten mobil, takže pecka. Vláďa teď seče zahradu, není to naše zahrada, prosím vás, je to zahrada Vláďovo rodičů, ale my ji máme v plánu tak nějak jako zrekonstruovat, jestli se tomu dá tak říkat. Je hodně zarostlá. Tamhle někde uprostřed je pohřbený záhon, který dřív býval osázený, ale už dávno není. Teď je osázený maximálně tak nějakýma bodlákama. Ale máme v plánu to tu tak nějak vyšperkovat, takže Vláďa už to tu tak nějak začíná síct, ale je nám to strašně líto, protože to vypadá úplně neskutečně krásně, tady ty luční byliny a traviny a tak. A je nám to líto, ale máme v plánu to nejdřív posíct, tak nějak to zorganizovat, abychom měli přehled, co kde je,
co kde roste a tak, a potom to necháme normálně zase všechno zarůst a tentokrát organizovaně. Takže to je náš plán. A já jdu teď tadyhle stříhat tyhle ty odumřelý části a Vláďa to tu mezi tím teda poseče a pak uvidíme, co budeme dělat. Máme v plánu potom jít do zdejšího prameneprovodu, takže to vám všechno ukážu, jestli mi nechcípne mobil. Jo, a ty jsou pěkný, ty jsou úplně veliký, jsou nějaký jako okrasný, ne? Nebo nějaký? Jo, nějaký větší. Tak vlčímák je tady. Fakt pěkný. Vlčímák je tady. Jo, to je ten klasický. Miluju ty tvoje růžový kroksy. Jsou dobrý. Na sport módu je máš? Jo, mi nepadají. To je to tričko. Dáme se další. Jo? Nejsi. Je, počkej. Ale asi nebude dobrá. Děkuju. A zkusím. Je trošku kyselější, ale dobrá. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The laughs so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts. Vodu z pramene do tetek, to je normálně ostuda. Tak jako, když jdeme takhle přírodně a chceme si sbírat vodu z pramene, tak to přece se nevybízí dávat do petky, že jo? Tak chce do nějakého pěkného kanistru nebo do nějakých skleněných těch. No, tak bychom to dali. Já vím, ale tak jako vem si, že to blbě vypadá. No jasně, já vím. Jo. Tak, tady máš další. Just two hearts run.
Tak co to podle tebe je? To já právě nevím, ale máš tam jasné věci, které jsou v nejasné situaci. Protože tam nic je moře. Je to moře? A co je vlastně tady to? Ty jako by loďky, nebo Vypadá co? to loďka, no. A jak to, že jsou ty loďky na souše tím pádem? To je vyjádřené týhle. Tam je to ne. Jako tam ty? No. To je podle mě nějaká agrese. Jo, hele, to je tady to. To je tady. No, to je tak. Že jo, to je zámek. To je hezký. To je ta kaplička, co je u toho. Jsem si Tak všimla, že to to je vlastně tady to, že? No, a to dává smysl, podle mě. Ne, a nebo můžeš nad tím polemizovat, co to je, protože to nevypadá jako loď. No právě. To jo, ale nevím, to vypadá spíš, jako kdyby se někdo koukal v koupelně, kterou by neměl umyt. Tady to. No jasně. Jenom za oknem tohle. To dělají houby, když je vlhko. Podle mě je to žárlivost. Kam je to? Prostě podle mě má žárlivost zelenou barvu, nevím proč. Chápeš? Konkrétní věci. To je pěkný. Já nevím, mně to nepřipadá moc konkrétní teda. Jo. Máš nějaký stromy. To je bříza. To je bříza, no. Toto je hezké. A co to je podle tebe? Je tam liška 100%. No Pak to, nějaká to právě. no, ale co to je? Kočkopejce. Ne, mě nejde o to, jako, co to konkrétně je, celý ten obraz. Mě zajímá to, co je na tom obrázku, když tam máš stromy, ale může to být vlastně to dole, co to může být to dole, že může to být cesta nebo to. Listí možná. Ale máš něco konkrétního, ne, že tam je šlit takhle přes sebe, co to může být čára nebo bucí co, chápeš? Tohle tam to má význam, to je nějaký. No, co to je? To je temná a světlá strana. A proč je temný koník na světlé straně a na temné straně je světlej koník? Protože do světla potřebuješ tmu a do tmy To je potřebuješ yin světlo. yang. Do tmy potřebuješ světlo, no? A to je zajímavý. Tady to je asi nějaká tůňka. To je možná liška, která jde do nebe. A ty máš pěkný pocit. To je podzim, no. Konkrétní věci. Máme rádi konkrétní věci. Aha, tady je to vyloženě i napsané, co to je. No, to je zajímavý, to k tomu má i ty popisky. Moudrost, koník. To se mi líbí, že to má i ty popisky, že prostě víš, co to má vyjadřovat jako od toho umělce. Tady tyhle, ty tam paní po tom masku. Z těch hubiček, no? Jo, jsi dělal ve školce, viď? Ne, na základce, to je více. Jo, tyjo. Hotovej umělec. Mně Řekni, jak se ti to líbilo, zlato. konkrétní věci byly dobrý. Konkrétní věci se nám líbily, ano. Nejsme příliš kulturně založení lidé. No. Jak se to říká? Galericky od slova galerie. No, to nevím, to jsem teda neslyšel. No vidíš, hele, normálně mě to úplně kulturní, no. Mě to normálně úplně zanechalo to ve mně takovou stopu, že normálně vymýšlím nová slova. No a myslím, že vymyslíš nový obrázek, který bys mohla nakreslit. Když tam chtějí takový mini obrázek střelit za 2,5. To bys mohla střelit tam ten za 8 třeba. No, to bych chtěla vědět, kde by to koupil. Já jo. Pepína nějaká. Zajímavý kulturní zážitek, ale asi Mohlo to být trochu větší. mohlo to být trošku větší. Není to ale nic moc pro nás, takže na mě je tato velikost výstavy úplně ideální. No, Člověk jako se nenudí, tak to jako projde, během 20 minut je hotovej. Nejvíc mě jako by dostávalo, že tam byli samí lidi, co jako o tom něco jako věděli, jako dokázali se o tom bavit a jak tam byla ta skupinka lidí, co tak o tom jako polemizovala, víš. no dneska malíře totiž pozná. Ty vagon, no. No, to jsou, Spíš malířku pozná. no to je pravda, ono když v té Anešce v Krumlově, tak tam když šli z té školy ty studenti, tak vypadali všichni stejně. Ale jako na mě taková ideální velikost, prostě jakože nad každým obrazem se trošku zastavíš, ale jako ne moc. Nad jedním nebo dvěma tak jako se snažíš trošku zapolemizovat, abys teda nevypadal úplně jak břídil teda. Nad plísní z tahohle. Nad plísní z okna.
Ale jo, dobrý. Zase na rok stačí. No, abych klidně projel nějaký galerie. Jo. Víš, historie, kdyby tohle bylo 30 let starý, tak bych na tím možná přemýšlel. Nebo 100 let starý spíš. Ale tak byly tam nějaký obrazy, co vypadaly, jako byly ještě v těch rámech a to a vypadaly To zajímavě. jo, to tam dávali, ale jako na to, aby to mělo takový ten štýl. Aby to všechno nebylo jenom abstraktní umění. Který obrazy z roku 2021. A to je právě ono, no. Proč to abstraktní umění stojí tolik peněz, když jako přijdeš, uděláš šup, máš to a ty konkrétní věci, které musí být přesný a které zaberou evidentně mnohem víc času, tak ty nikdo nechce a prodávají se za tak levně. No tak přece jenom Mona Lisa taky se prodává. Byla někdy v dražbě, ne? Ale to je taky abstraktní umění. Teď o Mona Lisa se neví, jestli je to žena nebo muž. To víš? Každý si myslí, že je to žena, ale údajně to není jako nějak jako potvrzeno, že je to žena. No, ale Jsem tak někde podle četla. jména to Tak, by se dalo. ale tak nevíš, jestli je to jméno. To je název toho obrazu, ale nevíš, jestli je to jméno té údajné ženy, která tam má být namalovaná. A přitom je to jenom ženská, která prostě tam jenom je. Kdo by to chtěl? Prostě je to jenom typka, která ani nevypadá dobře. No tenkrát to byla úplně... Tenkrát to byl nádherný člověk. Asi teda. Možná. Úplně. To máš jako Tak si tohle. něco o tom musíš přečíst a to je právě to zajímavé. To je to, co na to musíš pochopit. No to je ale... prostě jenom typka, která tam je takhle. Usmívá se a... No neusmívá, no. No ona se měla usmívat. No, ale tak. Z toho jenom lidi dělají srandu na 20. století. Vidíš, takhle vypadá ten obraz. Je on. Tamhle ta houba. To je houba, No počkej. to je houba, no. Já myslím, že to A kamen. vidíš, má to stejný barvy. No. Vidíš? A je v tom srdíčko namalovaný. No, vidíš. Barvu to má stejný. Já vás zdravím zase po nějaký době takhle u nás ze zahrady. My máme za sebou docela takový jako náročnější odpoledne. Já se o tom určitě rozpovídám v nějakém dalším videu, konkrétně ve videu, který se vám slibovala už minule, nebo možná předminule. Těžko říct, video, který chci zaměřit na záchranu zvířat, záchranné stanice a tak. Prostě stalo se to, že kamarád našel malou lasičku, která evidentně byla fakt hodně malá, že vlastně určitě nebyla dokrmená, určitě nebyla nějak přirozeně odstavená, ale prostě byla maličká na to, aby přežila někde takhle jako v přírodě sama. Takže jsme se ji včera večer ujali. Mysleli jsme, že ji zvládneme jenom dokrmit, ale bohužel se tam dělo asi něco víc a ta její máma asi měla dobrý důvod, proč ji odstavila, proč ji dala pryč, ale prostě včera ještě dobře žrala, dneska taky byla ještě úplně v pohodě, normálně čila všechno, každý 2 hodiny jsme ji krmili, vstávali jsme k ní a dělali jsme všechno co nejlíp, co jsme dokázali, ale bohužel teďko odpoledne se během 1 hodiny její stav hodně zhoršil a usoudili jsme, že to radši necháme na nějaký záchranný stanici, tak jsme volali do Vidry, do Třeboně a řekli, že to zkusí, ale bohužel jsme tam už nedojeli, už prostě to nezvládla, takže jsme z toho takový trošku dneska přešli, ale člověk si musí říkat, že jsme se snažili a i přesto, že jsme už zachránili spoustu zvířat jsme dokrmili, spoustu zvířat už jsme odváželi k veterinářům, do záchranné stanice, děláme vždycky, co můžeme, tak někdy prostě ta příroda sama ví, co prostě potřebuje a tohle byl zrovna případ, kdy se nám ji zachránit nepodařilo, ale byla fakt hodně maličká. Já si myslím, že jestli jí bylo třeba tak 2 týdny, fakt úplně jako maličkata, úplně do dlaně. Každopádně jsme z toho dneska takový trošku nešťastný, ale život jde dál a nemůžeme se z toho hroutit a spíš musíme být naopak rádi, že jsme jí prodloužili život aspoň takhle
o tu noc, protože tu noc by to určitě sama venku nezvládla. Takže dneska začneme nějak zase trošku pracovat tady na zahradě. Nějak jsme s tím upřímně moc nepohli za poslední dobu, ale nějaké věci tu přibyly nový a dneska budeme ještě nějaké věci dělat, takže vám to asi tak nějak ukážu, abyste měli trošku představu, co se tady posledních těchto pár týdnů dělo. Jak jsem řekla, moc toho není, ale aspoň něco. Já popravdě nevím ani, kde jsem posledně skončila, co jsem vám posledně tak nějak jako říkala, co jste viděli, ale tady to celé bylo zarostlý, nebo obecně celá zahrada byla hodně zarostlá. Tady byly nějaký maliny nebo něco takového, nebo ostružiny. A my jsme si mysleli, že je nějak jakoby zachráníme, že jenom zasadíme někam jinam, ale nakonec jsme se rozhodli, že to prostě celý dáme pryč a že koupíme nový. Takže jsme koupili nový, ještě nejsou tady nikde zasazený, ale celý jsme to tady kompletně vyčistili, takže je to tu všechno krásně průchozí a tohleto popravdě ještě si nejsme jistý, jestli to nějak zrekonstruujeme, anebo jestli to dáme úplně pryč. Každopádně teď je to takový jenom odkladiště na ty zbytky ze zahrady, co jsme tak nějak jako posledně postříhali. Ale je to fajn a teď právě je to už pár týdnů a koukám na to, že jsme to fakt jakoby dobře udělali. Tady zrovna roste malá nová, ale jo, tamhle taky koukám, ale jinak jsme to všechno fakt dobře udělali, že jako tady nezbyly ani žádný vlastně kmínky nebo něco takového, prostě je to úplně krásně začištěný, což je úplně super. Taková hlavní věc, co tady přibyla, je to, že máme bazén, který popravdě vůbec nebyl plánovaný, ale jedno odpoledne prostě to bylo taky spontánní rozhodnutí, že jsme si řekli, že chcem bazén, tak jsme si pořídili bazén. Takže popravdě jakoby teďkon, protože už je konec sezóny, tak už ho asi budeme pomalu dávat někam do sklepa nebo něco. Ale příští rok bych si představovala, že nebude tady, ale že bude ideálně někde jinde asi na druhý zahradě nebo něco. Ale teďkon byl tady, protože to bylo tak nějak jako celý narychlo a takový hodně jako spontánní, takže máme bazén, ale nemám úplně takovou představu, že by tady do budoucna byl. Další věc, co tu tak nějak máme, je to, že máme tady konstrukci na foliovník, který se nám nepodařilo úplně dostavět, ale spíš jsme si ho sem jako jenom dali, abychom věděli, jak to tady bude s prostorem. Každopádně příští rok tady určitě si myslím, že bude v tomto provedení a že do ní normálně něco vysázíme, ale letos už prostě na konci sezóny se to nevyplatí. Takže jsme si ho sem dali jenom tak, jako abychom věděli ty rozměry, abychom věděli, s čím máme počítat. Právě kvůli tomu, že máme nový vyvýšený záhon, který popravdě taky nebyl úplně jako plánovaný. Já jsem si myslela, že zrekonstruujeme tady tu část, kde vlastně býval ten záhon, jak jste to viděli, že to bylo taky hodně zarostlý, tak teď už je to hodně vybraný, vyplevelený, ale nakonec jsme se rozhodli, že teda sem dáme tady ten vyvýšený záhon a že to bude vlastně i jako pohodlnější, tak uvidíme. Každopádně dneska ho budeme tak nějak jako zařizovat. Možná na něj stihneme ještě zasázet nějaký podzimní rostlinky, těžko říct, ale chcem ho zprovoznit, protože ho nemáme kam dát, takže ho prostě musíme uvést do provozu, aspoň jako teď na podzim a přes zimu ho normálně zazimujeme, ale už musí být venku, protože vevnitř ho prostě nemáme kam dát. Takže jsme ho dali zatím takhle provizorně sem pod jabloň. Nevím, jak moc je to správné místo, když na něj bude asi stínit, ale rozhodli jsme se takhle, protože vzhledem k tomu, že po zbytku zahrady máme ještě nějaký jako jiný plány, tak asi nejlepší spot bude ho dát sem, ale ještě uvidíme. Každopádně dali jsme tam zatím takhle kartony, tady máme ještě nějaký další, takže na dně budou kartony. Uděláme směs z mrtvého sena, uděláme směs z mrtvého dřeva, nějaký rašeliny a Vláďa tam teďkon vzadu pálí nějaký zbytky chroští, co jsme tady měli, a ten popel, co z toho vznikne, tak právě taky dáme do tady toho. Takže uvidíme, kolik toho dneska stihneme, ale
Minimálně bychom chtěli namíchat ten substrát do toho a ideálně ho tam dát, ale to se musíme teda ještě domluvit. Nechtěla by to srovnat nejdřív? To je jako jedno. Jo. že pojedeš s náma. Jo. No, já chtělice. Jo, odnes ji někam dál. Jo, cutie. Jo, tam jí bude dobře. Prakticky, jo. To je vončo. Au, ja. Kouše. Pochlub se, zlato, jakýho máš krásnýho melounka. Láďa se ho každý den měří. Takovýho miminko. No, doufám. Je krásný. Kdy je vlastně sezóna na sklízení?
Až září. No teda už se mu krátí čas, jako není moc veliký teda. Stará se o něj líp než o mě. Ježiš, já ho beru celýho, to nechci. Já už stříhám tady ten vlog a teď jsem si uvědomila, že jsem se s váma ani nerozloučila. Takže to jdu napravit. Ještě jednou bych vám chtěla připomenout, abyste dali odběr. Za každého jednoho z vás budu darovat peníze na nějakou dobrou věc, kterou si sami rozhodnete. Takže se mějte krásně, děkuji, že jste se dívali a užívejte podzimu. A pa!